Strašně rád vás tady vidím, jsem rád, že jste přišli. Přeji vám krásné odpoledne a věřím, že až budeme končit nahoře, takže to pro vás bude takový, že si řeknete, jo, stálo to za to. Ačkoliv se František Jura ujal průvodcovské role už po třetí v pořadí, ani tentokrát nechyběla mírná nervozita. Musel jsem si zopakovat některé věci a trošku, vždycky to tak je, trošku ta tréma nebo nervozita, ona když je, tak je zdravá. A člověk, který není nervózní a myslí si, že všechno ví a všemu rozumí, tak to nedopadne nikdy dobře. Takže taková zdravá nervozita určitě. Já se těším na ty lidi, protože minule to bylo fakt takový perfektní povídání. Oni se ptali na spoustu věcí. Já jsem se jí zapotil někdy. Otázky byly takové na tělo, ale bylo to strašně příjemná atmosféra. Takže já se na to těším. Během prohlídky se návštěvníci dozvěděli, kdy byla nová radnice postavena. Slyšeli zajímavosti o věži i hodinách. Společně nahlédli do spisovny obřadní síně Červeného salonku i pracovny primátora. Koho bolí nohy, tak se posaďte. Tady je pracovna primátora. Já nevím, jak vám, mně se líbí. Že lidé o prohlídky radnice s výkladem primátora skutečně stojí, bylo jasné už na začátku prázdnin. Během jediné hodiny bylo beznadějně vyprodáno. Není to jedno, je sympatické velmi. Je to takový borec. Protože vidíme, co pro město dělají, tak jsme se těšili na tady tu prohlídku. Já jsem tady byla na poslední, když se vkla do páté třídy. Já jsem tady ještě nikdy nebyl. Tak jsem zvědavý sám, jak to vypadá. Já, kdyby byl kastelánem prostějovské nové radnice, tak bych ho bral jako průvodce. Zodpovědně se připravil, má svůj šarm a samozřejmě ta prohlídka je o osobě primátora, který řekne úplně co jiného než klasický průvodce, ale to má právě to kouzlo. Jsem rád, že to přežilo všechny režimy. Že ten nábytek, který tady vidíte, tak vesměs dodala firma Kořalka,